Klikneme na perspektivu Scheduler ze složky Resource Manager. Připomínám, že demo data obsahují projekty, které se vždy vztahují k určitému datu v minulosti. Je proto potřeba, pokud po otevření souboru v aplikaci nevidíte žádné projekty, na časové ose se posunout zpět o několika měsíců. Nyní se zobrazuje pohled plánovaný se 3 zdroji. Po pravé straně můžeme nastavit datum, Select Date, nebo přidat odebrat zdroje, Select Resource. Na horní liště vpravo jsou různé možnosti zobrazení časového rozpětí, den, týden či měsíc. Kliknutím na tlačítko Timeline dostaneme přehlednější zobrazení. Pokud nyní chceme přiřadit osoby k projektu, stačí označit početný prodaný zdroj, kliknout pravým tlačítkem na myši a vybrat New Booking. Nyní se zobrazí další obrazovka, kde stačí vybrat projekt, ke kterému chceme zdroj přidělit a dáme OK.